Tak koukejte, kucí holky, Hoanko, koukejte. Jdu dneska na farmu, jo? A najednou koukám, ty vole. Podívej se na to stádo. Oveček, jo. Ty, jak se tady pěkně seděj, jo. V té krásné krajině tady, kousek za farmou, je přírodní rezervace pro ptáky, který táhnou takhle přes Evropu, jo, ale to je tam daleko, kde je to jezero, jo, a to není vidět, takový malý jezírko to je, no, malý moc není, no, jako asi takový hamerský bude, no. A tam je hodně ptáků, ale tady, jo, náš soused má spoustu ovcí, jo, tak ty jsou všechny tady a ležej si tam pěkně. No a na druhé straně, co máme tam? Tam máme koníky. Všechny různý barvy možný. Jo. Jsem tam tady projde auto, ale je to málo, protože to je stranou všeho, jo. Tak hele, ty koníky, abych vám je mohl lepší ukázat. Koukej na ně, to jsou takový, tady jsou ustájení. A lidi přijdou na ně si zajezdit, jo, když mají na ně čas, jo. Koukuj, tamhle mají koníky na hubek, že mě asi kouše ty ostatní. Jsem ještě neviděl. No tak asi to je nutný, když oni se neznají, oni jsou tady jakoby nabit, jo, na penzion, takže když se jako porafaj, no tak dostane ten jeden, dostane ten na hubek, jo. To je ten hezký, ten hnědej. Dobrý, no tak, nazdar koníci, ahoj, řekněte Johance papa, já ji zase budu posílat pozdrav od Hačiho, no to je jiný kůň, vy jste takový lehký, vy jste takový jezdící, ale ten náš je takový tažnej, jo, tak zatím papa.